Dobrý den, dovolte mi krátce vám představit společnost Tiande a neb Krása a zdraví z Tibetu. Společnost vznikla v roce 2009 v ruském městečku Barnaul na Altaji. Tiande znamená v překladu nebeská dokonalost a takové jsou také výrobky, které společnost Tiande nabízí. Společnost Tiande vyrábí kosmetiku a potravní doplňky, které obsahují pouze přírodní složky. Využívá k tomu původní, originální, tibetské, čínské a altajské receptury. Proč Tiande? Protože Tiande nám dává obrovské možnosti. Od narození až do smrti se lidé myjí, sprchují, holí, pečují o své vlasy, pleť, tělo a o své zdraví. Nabídněte lidem produkty, které jsou lepší, než doposud používali a jsou levnější. V tom je tajemství našeho úspěchu. Za prvé kvalita, za druhé cena, za třetí spotřební produkt. Jaká jsou odvětví s největšími obraty? Potravinářský průmysl, farmaceutický průmysl a kosmetický průmysl. Pojďme si pro sebe odkrojit z těchto mnoha miliardových obratů svoji část z farmaceutického a kosmetického průmyslu. Tiande to jsou tisícileté receptury a nejužitečnější rostliny Tibetu. Jsou to kosmeceutika, která mají transdermální efekt, čili prochází všemi vrstvami pokožky a působí až na úrovni buněk. 70% toxických látek by mělo z našeho těla odcházet přes naši pokožku. Starejme se o ní. Tiande to jsou výrobky péče o vlasy, pleť a pokožku těla, obličejové masky, anti-age produkty, péče o rty, produkty na ústní hygienu, program proti celulitidě, speciální kosmetika pro muže, produkty pro ženskou hygienu, parfémy, dekorativní kosmetika a také zdravotní programy. Fitočaje, program proti parazitům, program pro buněčnou obnovu těla, antialergický program, program na podporu imunitního systému, podporu vnitřních orgánů a střev, oběhového systému a další programy, které postupně společnost Tiande uvádí na evropské trhy. Tiande se liší od konkurence několikanásobně vyšším obsahem účinných látek. Profesionální kosmetika má 5% účinných látek. Exkluzivní kosmetika obsahuje 10% účinných látek. Produkty Tiande obsahují 20 až 30% účinných látek. Jaké jsou takové základní doporučené produkty pro lidi, kteří se se společností Tiande teprve seznamují a nevědí, co si z té široké nabídky vybrat? První je takový komplex péče o ruce, což je vlastně mléčný peeling, tekutá sůl a regenerační krém. My tohle nazýváme takzvaný masterclass a ten masterclass vám buduje obchod. Pouze s těmito 3 výrobky za cenu zhruba 320 korun dohromady můžete vybudovat obchod se 100 000 obratem. Čili produkty péče o ruce, masterclass, vynikající věc. Potom můžeme doporučit produkty péče o vlasy, základní péči o tělo a vidíte zde i nabídku pro kosmetická centra. Vše jsou to produkty, které se pro začátek nejlépe hodí, jsou vyzkoušené a především působí v podstatě okamžitě. Je vidět okamžitý efekt, až jsou velice efektivní. Samozřejmě všechny produkty společnosti Tiande jsou cenově velmi příznivé jak pro zákazníka, tak pro konzultanta společnosti Tiande. Pojďme k penězům. Jaký je marketingový plán společnosti Tiande? Podnikání s Tiande je tak jednoduché, že i lidé bez jakýchkoliv zkušeností mohou vydělávat zajímavé peníze. Právě díky tomu systému Masterclass, o kterém jsem před chvílí mluvil. Jaké nabízí společnost Tiande bonusy? Za prvé je to registrace zdarma, čímž získáváte okamžitou slevu 35%.
Dále je to zisk z maloobchodního prodeje 54%, bonusová sleva z osobního obratu 5 až 37%, bonus za skupinový obrat vámi vedených obchodních partnerů 5 až 37%, potom ředitelský bonus 5% z obratu 5 úrovní vašich ředitelů, jednorázové peněžní odměny od 15 000 až do 2 milionů korun podle dosažené pozice, no a další jednorázové odměny, akční bonusy a autobonusy. Platí tady tzv. Pravidlo komprese, kdy každý měsíc všichni aktivní distributoři a jejich struktury postupují k prvnímu nadřazenému aktivnímu distributorovi a teprve poté se připisují bonusy. Čili vždy se připisují bonusy z aktivních lidí, z aktivních objednávek. Ukažme si základní tabulku tzv. Rozdílových bonusů. Podle toho, na jaké pozici se vyskytujete, takový máte bonus z obratu vaší osobní skupiny. Takže když se vezmeme konkrétně, tak od 0 do 99 bodů je to pozice konzultant a nemáte žádný bonus. Jakmile se dostanete na 100 bodů, jste na pozici VIP klienta a máte bonus 5%. Já budu postupně přeskakovat, například na pozici školitel se dostanete při dosažení 1000 bodů a máte bonus 15%, 5000 bodů to už je pozice mistr a bonus 24%, potom například 10 000 bodů pozice ředitel a váš bonus je 30% a takto jde až po 900 000 bodů pozici briliantového ředitele a váš bonus 37%. Co je velmi důležité, při dosažení pozice ředitele vám vzniká nárok na 5% z obratu 5 ředitelských linií, čili z 5 linií ředitelů pod vámi. A to už jsou velmi zajímavé peníze. Jak to funguje konkrétně? Jsou to rozdílové bonusy, takže pokud se dostanete například na pozici manažera, máte bonus 27% a budete mít ve skupině ve své první generaci stážistu, který má bonus 10%, tak berete rozdíl mezi vaším a jeho bonusem. Čili 27 minus 10 je 17% z obratu skupiny stážisty. Pokud se dostanete na pozici ředitele, je váš bonus 30%. Je-li ve vaší první generaci školitel, jeho bonus je 15%, tak vy pobíráte 30 minus 15 je 15% z obratu skupiny školitele. A tak to funguje u všech těchto pozic, že vždy berete rozdíl mezi vámi dosaženým bonusem a bonusem dosaženým lidmi ve vaší první generaci. A samozřejmě od pozice ředitel pobíráte 5% z obratu 5 linií do hloubky. Podnikání z Tiande znamená vlastní podnikání se spolehlivým partnerem, zajímavé výdělky a odměny, vzdělávací přednášky v oblasti kosmetiky, potravinových doplňků, obchodních a manažerských dovedností, videokonference a webináře s úspěšnými lídry společnosti, speciální nabídky pro nové poradce a čtvrtletní katalogy s velmi atraktivními cenami produktů. Ale především podnikání z Tiande znamená možnost zajistit si zajímavý, trvale rostoucí příjem a splnit si tak své sny a přání. Kontaktujte člověka, který vás na tuto prezentaci pozval, zdarma se zaregistrujte a vydejte se s námi na cestu krásy, zdraví a finanční nezávislosti. Přeji vám hodně úspěchů a příjemný den a těším se s vámi někdy na shledanou.